Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom se společně podíváme na tu čutoru, ale není to tak úplně čutora, je to sada na vaření od společnosti Keith a jmenuje se Meskit. Jdeme na to. Společnost Keith a jejich výrobky z titanu jsou naprosto parádní, mají od hrnků přes láhve po například takový ty malý placatky, až samozřejmě po takovýhle pěkný klasický lahve, takovýhle čutory, který skrývají o něco trošku víc, než se takhle na první pohled může zdát. Co by nás mělo zajímat? Takhle na první pohled vidíme docela pěknou takovou taštičku na to, kam to můžeme zastrčit. Z druhé strany máme moléčko, nebo samozřejmě si to můžeme dát na opasek, anebo to potom nosit takhle pěkně přes rameno, přes krk, jak budeme chtít. Vepředu Fastex na rychlé odepnutí a když se probojujeme skrz, tak zjistíme, že tady je taková standardnější 1100 ml, tedy 1,1 litrová čutora a ještě tady máme uvnitř skrytý víčko, to si taky vyndám a teď už to nebudeme potřebovat. V tomto chvíli se můžeme přímo zaměřit na ten set. Ten, jak je už na první pohled vidět, se skládá tedy z víčka, skládá se z čutory a skládá se z takového pěkného hrníčku, který má vzadu takovýhle madla. A sem patří potom víčko, který má nahoře ouško pro otevření. Za mě moc hezky vyřešený, takhle ten kit celá ta sada je hezká, tam z toho díky tomu, že to je takhle udělaný jakoby z drátoviny. A je to takhle dlouhý, tak vám to nebude přenášet tu teplotu až tak moc do té ruky, takže to vždycky dá dobře uchopit a co je super, tak vy v tom můžete i vařit. Můžete si v tom uvařit polívku nějakou tu čínskou nebo něco jiného, nebo si v tom převařit třeba vodu, když potřebuje a tak dál. To má objem 700 ml a to má potom tedy 1100 ml, 1,1 litru, tedy taková standardnější čutora a naprosto krásně nám to tam takhle zapadne a k tomu potom máme ještě to víčko. Líbí se mi, že kompletně všechno prakticky z toho titanu, nejenom ty samotné konstrukce, ale i ta drátařina, i ty ouška nahoře na té čutoře nebo nahoře na tom víčku, což je za mě úplně super. Kdyby vás zajímaly hmotnosti, tak 120 gramů má ten hrníček s tím víčkem a 160 gramů má čutora jako taková, což si myslím, že je opravdu málo. Rozdělávání standardně, máme tady špunt, silikonový, takovou tu výstelku, zkrátka těsnění, abychom si to mohli zadělat, zajistit a aby to zkrátka drželo tam, kde má. Když budeme chtít, taky v tomhletom se ta voda dá převařit. Co je výhoda toho titanu? Je lehký, velmi odolný, samozřejmě bohužel je drahý, ale jenom proto, že to je opravdu velmi kvalitní materiál, prakticky prvek, který se používá skvěle právě k těm účelům. Nepřenáší žádnou chuť ani žádný pach, takže když tomu budete nosit cokoliv, čistou vodu, tak to nikdy nebude chutnat nebo vonět nějak jinak, než by mělo, jelikož ten titan je zkrátka netoxický a zároveň dokáže přenášet skvěle tu teplotu, takže když to budete v tom chtít uvařit, tak klidně můžete i v tomhle vlastně tu vodu jako takovou převařit, což je za mě super. Tady to máte potom označený 1,1 litru, včetně loga Keith a ta hmotnost je fakt jako srandovní, na to, že to má takový objem, tak za mě je to moc pěkně udělaný. Ten titan můžete dát víceméně do myčky, jediné, co se vám může stát, že začne maličko měnit barvu, že začne být takový žíhaný, ale nic víc mu neuděláte. Tyhle ty věci od Keithu, tyhle ty prvky z titanu jsou opravdu dlouhotrvající, máte na to standardně záruku 3 roky, ale nemusíte se bát, že by to vydrželo takhle krátce, jakož ten titan zkrátka drží a drží a drží a bude vám sloužit, myslím si, že většinu vašich životů. Vzal jsem si na zkoušku takovou tu flašku, tu si vyzkoušíme, aby jsme viděli, co vlastně vydrží. Budu ji teďka nosit v Rakousku chvilku, takže uvidíme, potom vám řeknu, jak jsem s ní byl spokojený. Ale za mě je to skoro no-brainer, opravdu taková věc, kterou každý potřebuje. Samozřejmě ta sada stojí něco přes 4000, takže to není úplně levná sranda, ale myslím si, že si to dokáže tu cenu obhájit právě tou konstrukcí, tou kvalitou, tou výdrží a tím vším, co to nabízí, co jsme si tady vlastně řekli. Přátelé, děkuji moc za pozornost. To byla sada na vaření od společnosti Keith, která se jmenuje Meskit na kanále Toparmy Shopu. Kdyby vás zaujala, jako vždycky dole v popisku videa najdete odkaz a já se na vás budu těšit už někdy příště u dalšího videa. Takže ahoj.